Tak dobrý podvečer, vážení přátelé, i ode mě. Já chci jinak vás pozdravit všechny, také poděkovat za pozvání. Toni Kryza už řekl vše podstatné o Straňance, tak já vám popřeju krásný poslech a věřím, že spolu strávíme hodinu a půl při krásné muzice. Tak tedy Straňanka a já vám všem přeji krásný poslech. Straňanka, když začne se srdéčka hrát, to je pro vás pěkné vyhrávat. Je to slyšet na celou Děždinu, staří, mladí, všetci zpívají. Straňanka, když začne se srdéčka hrát, melodie pro vás pěkné vyhrávat. Je to slyšet na celou Děždinu, staří, mladí, všetci zpívají. Všichni stole zatancovat, někdo si ajmer buď poručí. Kolku patří, nebo rychlé zvolno, kdo neumí, však se naučí. Straňanka, když začne se srdéčka hrát, melodie pro vás pěkné vyhrávat. Budem zpívat na celou Děždinu, staří mladí vlastně rukují. Ze srdéčka hrát, melodie pro vás pěkné vyhrávat. Budem zpívat na celou Děždinu, staří, mladí, hlasa verbuju. Polka s názvem Straňanka, když začne, kterou pro Straňanku napsal Petr Burica a zpíval i vám... Má vejíčko. Romata Bírešová, Dana Hiličková a Jiří Gabenda. Přátelé, kapelu jako umělecký vedoucí vede Robert Vážan. Zakoukala kukulenka je název Balčík, který pro vás právě Straňanka teď má připravený. Že mě chodí, že mají čiče.
Jirka s Romankou. Přátelé, když jsem přemýšlel, co vlastně mají společného kraje tady v prostřední Bečvy a u nás ve Strání. Kromě krásné krajiny, Beskyd či u nás Bělých Karpat, máme společné to, že ani tady, ani u nás se nepěstuje vinná réva. I tady u nás se sbírají trnky, Žeoško, pálí se Stehovica, na Černo, jak jinak. Babilci chodí pálit do pálenici, no. A u nás, přátelé, ten fenomén černého pálení je tak populární a podporovaný i ze státní správy, že tady jsem si všimnul, jezdí auta s nápisem policejní pomáhat a chránit. Ve Strání máme policii, která má na dveřích napsáno pomáhat a pálit. To je výborná věc, přátelé, doporučuji to tady u vás také nějak zabezpečit. No a kromě těchto dvou věcí, krásného kraje a dobré Stehovice, je tady kraj výborných muzikantů, stejně jako u nás. Takže prosím Straďanku a o další skladbu, tentokrát polku, která má název Zaplakali očenka. Nicméně máme ve Strání víno rád, když ho ve Strání nepěstujeme a hold víno je nápoj, o kterém se hodně zpívá, o kterém se hodně mluví, které se hodně koštuje. Stalo se to v době, kdy papežem Jan Pavel II., jeden nejmenovaný muzikant, došel ráno ze sklepa, o půl třetí domů zazvoní na zvonek, manželka mu otevře, naštvaná, že manžel je takový přijopilý a chce na něj spustit, on ji zastaví, říká, ženo, mlč, já jsem v tom nevině, já jsem zabíjel papežův svátek. Žena utíká do kuchyně a dívá se do kalendáře a říká, ale dneska není ani Jana, ani Pavla. On říká, ale je druhého. Jak my si chlapi, my si ten důvod nějaký najdeme, abychom se někde mohli zastavit, potkat se, zaspívat. Všichni říkají, že alkohol škodí, přátel, to víme, hlavně doma nám to říkají ženy, že jo.
ale ťukáme si na co? Ťukáme si na zdraví. Doktora vám říká, doktor, píte 12 Plzeň, je to dobré na ledviny. Víno roztahuje mužům cévy a ženám taky samozřejmě. Ale to má furt platit, že jo? Kdyby nějaký ten alkohol, aspoň nějaká zdravotní pojišťovna hradila, že jo? Samé na zdraví a píte pivo na ledviny a na cévy, ale platit se tomu nemá nikdo, že jo? Teda by nějaký inflační návrh, aby se i tento lék, ten dobrý alkohol, v dobré míře používaný, dostal do klasického, do klasických úhrad pro zdravotní pojišťovny. Souhlasíte, přátelé? Souhlasíte. Kdo souhlasí, tak má smůlu. My stejně ten návrh podáme. Umrel mě kůň braný. S názvem Bílá lalia, ještě mě, přátelé, napadá jeden můj kamarád Vanšota, má kamaráda v Praze a tento Pražák říká, já bych chtěl, Martine, k vám dojedit na Moravu, si užít ten klasický moravský týden v těch vinných sklepích a jak tam všechno máte krásně nachystané, ty hody a ty kroje a tak já bych chtěl u vás ten celý týden strávit a zapisoval bych si k tomu nějaký deník, jak jsem ten týden na Moravě prožil. Martin říká, dojeď, klidně si píš, co chceš, hlavně dojeď. Tak Pražák přijede do Anžlota a píše si do deníku první den pondělí. Piju z Moraváky. Úterý. Chce se mi umřít. Středa, opět piju z Moraváky. Čtvrtek, lituji, že jsem neumřel v úterý. Jak si ti Pražáci myslí, že všechno se na Moravě urodí samo, že bez práce nejsou koláče, si neuvědomě. Na Moravě se říká, kdo chce slopat, musí aj kopat. Takže Danka Něličková, Romanka Bírešová, Bílá lalia a v Mesíře si zahrají své solo Stanislav Mokrý mladší a Stanislav Mokrý starší. Bílá lalia a Straňanka. Pěkné.
Dámy, ano, krásně, lehučko, krásně, a muzikanti ještě lepší. Ale nemůžeme to všecko chválit. Je to opravdu moc pěkné a dřevíčka opravdu krásné. Vy to třeba nevíte, ale to je tatínek se synem. Tatínek se synem, to se málo kde učuje, aby tatínek si se synem tak zahráli. Tak jenom, já nebudu zdržovat, jenom kratičko, oni si potřebují taky odfrknout trošku. Potkali se dvě kamarádky, Mařenka s Aničku, a ta jedna povídá: člověče, představ si, Ando, já jsem včera dostala od toho mojeho milenca normálně zlatý prsten. Nekecaj, fakt. No zlatý prsten, kde máš ukaž? Tož nemůžu tak jenom tož. Jak já bych to pověděl tom svojím chlapovi? Jak já o tom, kde jsem k tomu přišla, nebo co, nebo... To máš jednoduché, běžný večer na procházku do parku, a tam si to nachystaj a pověz, že jsi našla tady v písku, ohneš se, aby tě pichlo vzádu, ohneš se pro prsten, je prstenek, uvidíš a tak dále. Tak ona ju poslechla a tak ho hned přijde z práce, už byla na něho milá, pěkně, nic po něm už ani nechtěla, ani uklouzat, ani náčiní umět nic. Jo, půjdeme, ano, dali si po pohárku a šli večer do parku na procházku. A šli tak po tom parku, už byl tak trošku šero, a ona už to tak měla nachystané od toho chrásta, ten prstének je, a tak se ohla prudce a pa, je Joško divá, já jsem našla zlatý prstének, zlatý, a teď ho zkoušela, on ti mě je akorát, to mám ale štěstí. A on jí povedal, jo, to máš ale štěstí, že ti je akorát. Já jsem ráno našel trenýrky u postele a byly ně malé. Co by jsme ještě tak? Já jsem si vzpomněl na jednoho staříčka, náš dědáček se praví, u nás na Valsku se praví dědáček. A on prostě, když bylo už půpatej ráno, on seděl pod lipu, víte, jak byly ty spodňáky, takové lehučké plátenko, modrý průžek, na spodku šnůrky, papuče zešlapané na přasku už, a ty papuče byly aj do galoší, pravda, do všeckého, a tak ty seděl pod tu lipu opůpatej ráno, kuřil fajku, a ten Joška, to byl záletník nad záletníky, on chodil každý den za jinší dcérku a furt si přebíral, která pěknější ta, a ten stařík mu praví, Joško, ty si přebíráš, ale pamatuj si, krása pomine a svině ostane. On kdysi ještě povídal, našeho dědáčka chtěli zavřít, ogaři, oni ho chtěli zavřít, dědáčka, víte, proč ho chtěli zavřít? On měl, a ve strání se praví, jak se praví, králíkárna, nebo králíci, nebo kutrny, nebo kotrny, Micačka králíci. Tak on měl králíkárnu a ta králíkárna měla 4 kotce. A na tom jednom kotci měl napsané KSČ, a to teda bylo opovážlivé. Na tom druhém tom kotci měl napsané KSS, na dalším kotci měl napsané OSN, a včel přijel na dvůr ten tatraplán s tím hřebeněm, vylezli dva chlapi v koženáku. Strýcu, pojedete s náma na okres, zavřeme vás, až budete černý. Tak ho tam dovezli, babička bečala. A proč? Vy máte na kutrnici napsané KSČ, to je hanobení strany. To je hanobení strany. To není žádné hanobení strany, já mám to mám svoje poznámky. Co to je KSČ? Tak on povedal, to mám poznámku, králík, skotný, černý. Jo, a to KSS, to mám králík, skotný, sivý. No hej, a to OSN, no to mám ostatní samice nenahoněné. Hraje a zpívá Straňanka. Sam nebojte, ještě dostanete.
přátelé, aby jsme dali i vám možnost zapojit do zpěvu spolu se Straňankou, tak jsme pro vás připravili celou krásnou směs moravských, možná slovenských skladeb. Já věřím, že všichni s námi budete zpívat. Tuto zpěvka má název Zahraj cigán. Yeah.
Teď chci pozvat na pivo, ne, ale k nám do Strání na další ročník festivalu dechových hudeb pod Javorinu, který v tomto roce proběhne u nás na náměstí v zámečku 25.8. o 14.30. Kdo bude hrát? Javorinka, Straňanka, Šarovec, Lipkovanka, Kolárovičanka, kamarádi, šest výborných kapel, moderuje Karel Hegner, jste srdečně zváni. A to CDčko, přátelé, dám rád tomu, kdo uhádne, či bude nejblíž tomu, kolikátý ročník byste uhádli, že tento rok pořádáme. Sedm, ne? Přátelé, kdo z vás bude rychlý, operativní, tak se prosím hlaste. Kolikátý ročník? 10, ne? 20, ne? Ani 5, ani 25, ne? 35. Paní říkala, prosím, ani 15, ne? 18, ty správně. Posílám cerečo rytmo pánovi. Gratulujeme, přátelé. Tak prosím, přijďte do Strání, je krásně, teď jak u vás. Takže 25.8. na náměstí u zámečku ve Strání. Od půl třetí se na vás všechny budu těšit. Bydlím hned vedle náměstí, tak je tam garáž, je tam takové setkání pro přátelé, pro muzikanty. Zabijeme, napálíme, stavte se, nabucháte se. Tak, a teď Straňanka už má na pultech jiné složky, což znamená, že vám také zahrajeme trošku malinko jinou muziku, která vás, věřím, že neurazí, že vám naopak. Díky tomu, že máme také ve svých řadách výborného staratele, aranžera, tedy náš umělecký vedoucí Robert Vážan skládá, píše, aranžuje. Tady je jedna jeho z věcí. Sydney Beckett napsal krásnou věc pro klarinet a Robert Vážan ji upravil,
pro našeho solistu mladého, pro Stanka Mokrého mladšího. Tak tedy Petit Flair, Straňanka a Stanislav Mokrý mladší. Pokry mladší, Robert Vážen, Fredňáka a Petit Flair. Když přátelé povím jména, jakoby Jan Lehocký, Kamil Peteraj a vyznaní je, možná vás napadne už jedno slovo, Marika Gombitová. Robert Vážen opravil další takovou skladbu krásnou, tentokrát prospěv, pro naši zpěvačku Danku Hniličkovou právě skladbu s názvem Vyznaně a vy si máte právě teď možnost poslechnout. Tak tedy Vyznaně, Straňanka a Danka Hniličková. Prídem o domu
dneska Robert Vážan, aranžér Pepo Sardy. Taková naše brněnská Marika Gogitová. Úžasné. Vicaja zatívám je, přátelé, další skladba, která je připravena pro vás v podání Straňanky. Já ještě bych tady říkal Toni Kryza něco o tomu stařečkovi. U nás jeden stařeček šel ze sklepa ráno v létě, byl unavený, tak nad ránem zadřímil v příkopě, probudil se, ušli lidi do práce, a on z té příkopy na ty lidi volá: pit, pit, měl žízeň, že pit. A tam ty lidi říkali: prosím vás, doneste vodu, stařeček má žízeň. A on říká: kurva, pit neumývat. Teď se já zadívám na tu tolínečku.
krásný valčík, nádherný valčík, tak jak když pohladí. Je velice důležité, když ten textař napíše prostě takový krásný, vzácný text a je potom důležité, aby ten hudební skladatel se do toho trefil, aby se takzvaně snoubila melodie s textem a když se to podaří, vždycky lze hovořit o dobrém díle a to tento valčík dobré dílo opravdu je. Když se díváte na šlágr, já jsem teďka i tam viděl Stráňanku právě a mě tam velice zaujala jedna písnička. Oni byli všechny pěkné, pochopitelně. Ale to, co tam zahráli Stráňané, tak to vám teda řeknu, já jsem měl zážitek, já jsem si to notoval celý boží den. A za tu úpravu této skladby bych dal opravdu jedničku z hvězdičku, nevím, kdo to upravil. Nevím, jak se jmenuje, oni ukazují jeden na druhého, Petr nám to poví. I Kopáčik, skoro jsem si zlámal jazyk. Dobře, pěkné, nádherné. A ta písnička se jmenuje Vydávali cigánku. Petře, prosím tě, že nám to zahrajete? Krásné, to je nádherná písnička. Temperamentní, nádherná, tam je... To je typicky, ale že to je tak zinstrumentované, senzačně bez vaté. Děkuju pěkně dopředu. Vydávali cigánku v opravě Ikova Kopáčíka a teď přijde, přátelé, opět valčík. Valčík velmi pěkný, líbivý. Jak říkal Toni Kryza, opět se tady snoubí ta krása textu s krásou té muziky. Valčík má název Znám já jedno dívča. Yeah.
za ňu nesmí. Kolem umele odívá, oči černé kolobí. Neví, že ju tak rád má, že ju v srdci nosí. Přátelé, tady dával výherci naše CDčko, tak samozřejmě máme jich tady ještě několik v kupříku. Kdo máte zájem, když máte navyšený důchod, tak neváhejte, přijďte si koupit CDčko, Straňanky, ale prosím vás, neváhejte, máme posledních 1350 kusů, tak se na vás dostane. Tak co to máš, frajárko, co to máš? Miloš Procházka, Zdeněk Baťka, tuto krásnou polku napsali před asi 3, 4, 5 lety a velmi se ujala mezi kapelami, tak tady je podání Straňanky. Co to máš, frajárko? Yeah.
přátelé, řeč o tom alkoholu a jeho škodlivosti či prospěchu pro člověka, tak dělal se ve světě obrovský světový průzkum o škodlivosti alkoholu. A zjistilo se, že nikdy nikdo v životě nad alkoholem nezvítězil. Pouze Moraváci remizovali. Když, přátelé, chodíte na festivaly, zpíváte si doma, máte CDčka, posloucháte televizi, rádio, tak se stává velmi často, že nějaká písnička velmi zlidový, takzvaně je z ní hit a často se hraje, často se pouští. A tady je taková jedna z nich, která zaujala nejen muzikanty, ale i posluchače a skoro téměř nikde se bez ní neobejdeme. Já věřím, že i vám dneska udělá radost, protože tento valčík má název Holuběnka. Aby přišel s náma také zaspívat. On je výjimečný zpěvák. Tak Toníku, co teda? Já jsem zpíval v zákulisí. Já bych si zaspíval, jenomže já bývám u trati jako u dráhy a já zpívu jenom, když jde dlouhý nákladní vlak. Dobře, něco, já nevím, co umím, co. Protože já ten... Prýtím třeba, no, já nevím. Přijímám
Takže přátelé, Toni Kryza, Jiří Gavenda vám zaspívají polku, která je opět všem dobře známa. Dokonce nám zjištěno, že tuto polku, přátelé, neznají pouze prostřední Bečvě a Vystrání na Moravě, Čech a ve Slezsku. Znají také diváci a fandové dechovky v Severní Koreji, v Mongolsku a v Litvě, jsem se dozvěděl. Takže Straňanka, Toni Kryza, Jiří Gavenda a Lučka Lučina. Straňanka umí, to se nedá nic dělat. Straňanka hraje extraligu. Marné. Kdo umí, umí. Až ty projdeš svoje dny, my bez mesa
přátelé, milí, tady závěr, neboli téměř závěr vystoupení kapely, která k vám přijela na pozvání Dechové hudby Záhořané k vám sem do prostřední Bečvy. A to kapelou je dechová hudba, která už si od roku 1926 říká Straňanka. Zpívali vám Anka Hiličková, Romana Bírešová, Antonín Ryza, Jiří Gavenda a Petr Houš. Přátelé, moc a moc děkujeme za vaši přízeň, že jste přišli, že jste byli opravdu věrnými a dobrými diváky. A jedno přání si nechám až Putoníkovi ještě teda. Hraje mi to hraje. Vážení přátelé, mý hosté, mojí povinnosti je vám poděkovat za to, že jste přišli sem na festival na prostřední Bečvu, protože bez vás by to nebylo ono. Co by bylo muzikanti? Oni si muzikanti zahrají, rozumíte? Oni si zahrají v hospodě, na zahradě, ve stodole, kdekoliv. Ale to není ono. Protože ten kontakt s tím divákem, posluchačem, muzikantovi chybí a když mu někdo zatleská, víte, jak je rád. Jenomže oni zlíznou smetanu tady a robí jejich doma jsou a čekají, až přijdu, pravda, víte? Takže ten potlesk od vás by měl být včil nejenom pro ty muzikanty, ale pro ty ženy doma. Víte, já doplním jenom Toníka v tom, že říká se, že muzikant po 50 se doma stejně zavazá. Takže stejně je rád, že odejde z musíku někam za kulturou takzvaně. Ale vidím tady už Bohuška, něco nám chce říct? Ještě chvilku, potkali se dva muzikanti, to mě včel tak jako, když je o těch muzikantoch řeč, oni se potkali, ten Josef s tím Franto a pán, ty je tvoje stará doma? On pán, není, a kde je? Šla na aukci, je na aukci. Jo, je na aukci, a kolik si myslíš, že za ním dostaneš? Já bych taky chtěl poděkovat ještě tady Toníkovi za pěkný kus slova, co tady dneska řekl všechno. Je taky správný valašský, taky poetik, a takže moc děkuji. Není za co, já jsem tady byl rád. Když je to pověděl před rokem, já jsem mu povídal, že přijedu. A my jsme hráli v Sehradice a já jsem povídal, že přijedu. A to jsem mu slubil ve slabé chvílce. Víte, ve slabé... My jsme tam byli ještě o té prostatě. My jsme, už máme Petře taky věk, že? Ta prostata, to je velice takové včil moc frekventované slovo. A my jsme tam byli a tam bylo takové ještě dřív, takové asfaltové korítko plné vajblu. Byli jsme tam tak nasáčkovaní a 10 muzikantů asi. A stál jsem tak vedle jednoho strička v kroju a povídá mu, ta prostata, to je ale darebnica, co? A on mě povídá, chlapče, když si to spustí do 15 minut, ještě se to nemusí léčit. A já mu povídám, já vám se to dobře praví, ale my za 2 minuty hrajeme. Tak vám moc děkuju, děkuju Straňance, všetkým muzikantům, bylo to moc pěkné. Petře, moc děkuju, máš výbornou muziku, opravdu skvělou muziku. Opravdu umíte a klobouk dolů. Smeká. Muzikanti, děkujeme vám všetkým, mějte se pěkně, buďte na sebe hodní a hrajte tak, jak hrajte. Je to moc pěkné, děkuju. Děkuju ti, Petře, děkuju moc. Děkuju taky, děkuju. Dcerky, děkuju, děkujeme. Já bych se taky chtěl přidat ještě k Toníkovi a poděkovat Straňance za krásné tady vystoupení, které udělali opravdu tečku na samý závěr. Tady máte, pane kapelníku, něco. Můžete zalet ty ogary ještě. Tak, přátelé, děkujeme opět po kapelníka. Ano, dáme děvčatům to tištěné a to pálené kvůli kapelníkovi domů samozřejmě. Že muzikanti nepijí, takže co s tím? Mám doma archiv, už takový krásný. Přátelé, teď budeme hrát krásný valčík, vám všem dobře známý, prospěvný. A jenom chci upozornit, abyste si všimli, hlavně vy muzikanti, kteří rozumíte, ale i vy, diváci, znalí dechové hudby, jednoho výjimečného sóla v mezihře tohoto valčíku. Je to těžká, náročná mezihra, na kterou muzikanti studovali 6 let na konzervatoři či vysoké škole, tak opravdu ta mezihra stojí za to. Valčík, když jsem já šel okolo Brat. Když jsem já šel okolo
jsem nebyl včera u vás, ale jak mám zajtra půjdu. Vašu mamku prosím vodu, mamko moja, mamko má, já vás prosím pre Boha, dajte Přišlo, to je těžké mezihry, že byla nádherná a složitá teda. Líbila se vám ta mezihra, Přidlováku? Tak ještě pro velikým jste ještě tam ještě jednou, ano? Tak chlapci, pojďte, co jste se naučili na konzervatoři, tak pojďte to ještě jednou. Jste už na hraní, je to těžké, složité, a tak zkuste ještě jednou, prosím, no. No, na, bravo, bravo. Robert Fážan, Lechu Paríš a Hyňo Králík. Já bych chtěl poděkovat panu Hajdovi, který tady vařil guláše a všecko, a celému obsluhujícímu personálu. Všetkým moc a moc děkujeme, protože byli tady ve službě, už to připravovali dávno dopředku všecko, celá sobota, celá neděle. Celému obsluhujícímu personálu panu Hajdovi, všem veliké díky. A tobě děkuji zvlášť. Tak přátelé, opravdu tady závěr, je to závěrečná směs Straňanky. Ještě jednou děkujeme všem, kteří dnešní festival připravili, pořádali, starali se o nás. Takže všem děkujeme a jedno přání pro vás, pro všechny od Straňanky. Ať vám dá Pán Bůh zdraví a Pana Maria peníze. Děkujeme a nashledanou. Thank you.
Zabili tam šohaja.
Samozřejmě nedá se nevyhovět, tak rádi samozřejmě dáme ještě jednu písničku, která má trošku nezvyklý název. Polka má název Try Lie. Já vám všem moc děkuju, ať se vám daří, všechno dobré a nashledanou.